Tak jsem přemýšlel, jestli mám dneska natáčet nebo nemám, nakonec jsem se rozhodl, že vás neošijím o další pracovní den. Takže jdeme na to, dneska to vezmeme hodně rychle, nebudu vás dlouho zdržovat, let's go. Přátelé, dámy a pánové, holka, kluci, vítejte u dalšího Traklogu. Dneska tady mám další porci mého pracovního dne. Máme středu 5. dubna, ideální teploty pro toto období, opravdu fantastický, nemůžu se jich nabažit. No a dneska míříme do ciziny, oh yes. Dneska ano, jedeme do Německa, Freiberg nakrádat granulát 12 palet, myslím 12 tun nebo 13 tun, nějak tak. 4 hodiny 50 minut, Pražský okruh, jedeme po sedmice, Chomutov, Šebík. Pak to je Bundeska, myslím, 174 a 101, která mě přivede až do Freibergu. Všichni to znáte. Na načáře jdeme připnout zemi, jdeme zapnout německý mýto a vletíme do toho. Přijíždíme na kraj Freibergu. A koukám rozkopáno. Ona je rozkopaná i ta 174, kde se vlastně pak napoješ na 101 a po té 101 je vedená objížďka. Co se mě netýkalo, protože já jsem stejně na 101 odbočoval. Takže jako už je jemci vystrkou drápky, ne? Po zimě. Uvidíme, kde všude se to u nás rozkope, kde všude u nás budou problémy v dopravě. Teď to začne všechno vykukovat teprve. Freiberg, hello everybody. Jsme tu. 7 hodin 22 minut. Takže 2,5 hodiny je cesta z Prahy sem. 4 metry, no, to je v pořádku, tam já jedu. Tady pojedeme doprava na těch světlech. Musím si trošičku rozpomenout, protože přece jenom nějaký ten měsíc už jsem tady nebyl. Kudy přesně ten tranzit je, protože Roman už je línej si v Německu zapínat navigaci. Ale teď to bude jaký doprava za chvíli. Ono to půjde, ono to tady není zase nějak moc složitý město a nějak složitý klikatý centrum, jo, je pohoda. Tady se to jako tak nějak dá, kdybych tady někde uhnul špatně, tak furt se tady ještě, sice si tady musíš dát pozor na pár viaduktů, ale vyloženě, když někde tady špatně to odbočím, tak to není zase tak velký průser. No, opatrně, jak tam skáčete, borci. A já to tady mám jako docela rád, když není zima, není tady metr sněhu, tak přes ten Šebík se jede dobře jako. I pak po těch Bundeskách ta 174 a ta 101 je taková klidná až do Freibergu. Tady už pak jako ten provoz samozřejmě nějaký, hele, já pustím, pojď, uděláme dobrý skutek. Jedem. Ještě ty. Čau.
a ještě cyklista, čau. A když jedem mimo. 3,40 na krajích, 4 metry uprostřed, to je dobrý. Tady už to máme zmapovaný. Tenhle viadukt, to je na pohodu. A tady zase doprava. Jo, si to vybavíš. Kolikrát taky přijedu i v Čechách někde do nějakého města, třeba už na firmu, kde jsem byl, a říkáš si, ty vebečky, kudy to bylo tady. No a pak si taky rozpomeneš, jo. Nějaký ty záchytní body máš, jako třeba tady ten viadukt, a vím, že tady na těch světlech za tím viaduktem doprava. Je to zkrátka takový můj... Ty vole, ty jsi to dobře tam dal, ty vole, ty blázne. Jo, to je buchta, aha. Oni to vůbec nedošlo. Je to takový můj sport, jako no. Takový trošičku i adrenalin někdy, kdy si říkáš, tyhle, a hlavně líp se naučíš poznávat ty města, že jo, a orientovat se pak v těch městech a na nějakých transitních trasách bez navigace, než s navigací, no. Tak to je, ale samozřejmě nic proti lidem, co jezdí s navigacema, tak jako je to taková jistota, a já jako kolikrát ty Google mapy mám rozkliknutý taky, ale většinou hlavně kvůli třeba objížďkám nebo kvůli provozu. No, že si to třeba rozkliknu, když jedu z Ostravy do Prahy po D1, tak si rozklikám Google mapy a vím, a pozor, u Brna 20 minut držení, tadyhle, jo, a víš, či máš počítat, nebo kde se případně vyhnout, jo, což je zase super. Tak co, vrátí se mi to tady, na té křižovatce, když tam jsem pustil dvě auta a cyklistu, pustí mě tady někdo? Nepustí, takže já se pustím sám. Tak, váha zarvaná, na váze jeden kamion, tady čeká druhej a tamhle v koloně na výjezd další dva, takže to jsou 4 kamiony přede mnou, to je dobrá půl hodina. Aspoň máme něco pro kočku, jo, Vánoce přicházejí, zpívejme přátelé, po roce Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Tak máme to naložený, máme to zakurtovaný, zapříčnicovaný. Vidíš to? To je příčnic, vidíš to? Je to tam. Dobrý, jdem to zavřít. Už mám kraviny stejně. Máme 9:45, takže 2,5 hodiny, no, taková klasika tady. Asi mě to nějakým způsobem už nepřekvapí. Dneska to bylo teda enormní. Fakt jako extrém na váze. Kdy teďko hlavně při výjezdu po naložení to bylo jako masakr. Já nevím, jestli jsem byl asi 5. nebo 6. až na řadě. Pak mě ještě jeden Němec předběh. Jsem na něj troubil, ukazuju jako, proč si myslíš, že tady stojím, kámo, ty vole. Jako nepochopíš, no. To je taková ta těžká arogance, mě to úplně na háku. Ale úplně. No nic. Vyčasilo se nám 6 stupňů nad nulou, letíme zpátky. No jak jsme tady, dozvěděl jsem se, že se granulát skládá už tady a nikoliv na Stochově. Což teda dovolím si tipovat, že by se to mohlo skládat i tady, přímo. No, tady jsme nakládali, ale to je pro mě teda novinka, tyhle. To je pro mě novinka, že by se to skládalo tady, ale dobrý, no, tak jo. Tak, je to za námi, máme složeno, máme 14:15, no a já jsem i po obědě, jsem vám ani neříkal, takže ideální stav, tyhle to stihnu, než přijede to auto proti, ne? Snad jo, co oni tady to nechápou, že když je ten výjezd kolika jako strbatější, nebo jsou tam takhle obrubníky, chodníky, jako jsou tady, takže to potřebuješ natáhnout do protisměru. Pak kroutí hlavou a říkají si, co jsi za idiota. Jsem rád, že jsem se konečně zbavil nákladu a že jedeme prázdný. Konečně. No, takže dobrá věc se podařila. Zítra a mě čekají jenom 2 kola na Prahu 6. Nakládka je teda v 6:30 ráno.
A já pojedu asi se Senátorem, nebo ne asi, ale určitě, protože nestačím 4 dny volno o Velikonocích ve škole, tak mají ještě čtvrtek. Čtvrtek, pátek, sobota, neděle, pondělí, aby měli 5 dní pěkně. Takže Senátora si musím vzít do práce, ale mě to nevadí. Aspoň bude zábava, aspoň se nebudu nudit, tak já se moc nenudím, já jsem de facto furt v nějakým procesu, natáčím, sice si tady povídám, občas mi to přijde trošku stupidní, vole, že si tady povídám sám pro sebe, ale za ty léta, co natáčím, tak už jsem si na to zvyk, takže si nepřipadám zas až tak sám, jo, asi tak, takže promlouvám virtuálně k vám, to je strašný, ale stále mě to baví, a to je důležitý. Může to být strašný, ale je to důležité, že mi to baví. No nic, přátelé, já se s váma loučím, pro toto video je to vše. Absolvovali jste se mnou další pracovní den. Já vám moc děkuju za pozornost, děkuju za vaši podporu, která je úžasná. Děkuju za lajky, sdílení, komenty a v neposlední řadě odběry. Pak, když tady někdo z vás, přátelé, kdo ještě nemáte odběr, budu velice rád, když ho to zanecháte. Díky moc, mějte se krásně a budu se těšit zase u dalšího videa, případně u dalšího streamu. A se daří, čau čau.